Tento pořad vám přináší filmový magazín Film Extra. Premiéry v kinech. The deployment of the planet's first robotic police units became the focus of the world in 2016. V nepříliš vzdálené budoucnosti dohlíží na dodržování pořádku mechanické policejní jednotky. The Scout's creator, Dion Wilson, sees a rich future. What interests me is a machine that can think and feel. Nyní se jim ale lidé začínají bránit. I have a robot that is operated by a thinking human being. Když dojde k odcizení a přeprogramování jednoho z policejních trojdů, stane se robot jménem Chappie vůbec prvním robotem se schopností samostatného myšlení a cítění. This is a new kind of life, a new step in evolution. Jak se jeho existence stává v očích mocných stále větší hrozbou pro celé lidstvo, nařídí, aby byl Chappie současně i posledním robotem svého druhu. Burn it to ash. I'm in a great danger headed our way now. I don't want to die. I want to live. If you want to survive, Chappie, you must fight. Mayhem downtown as police have begun shutting down. You think you're real? You don't get away with this. He's special! I am consciousness. I am alive. I am Chappie. Akční thriller Chappie. V kinech od 12. března. Tak tohle je Eva Šálková, která se k nám přistěhovala. Stříčan. Tu si zamlouvám. Vybíjená je groteskou o přátelství, o sudových láskách, kráse a ošklivosti, alkoholu a hledání lidského štěstí. No konečně. Pane Bože. Jak mi to bylo včera? Že kokota kupovat nemusíme, protože toho už máme. Hele, co jsem tady našel? Zahrajem si Vivíku. V několika časových rovinách vypráví příběh spolužáků, kteří spolu prožívají různé životní etapy. Proč mi nepřidělil lepší ksicht? Komedie Petra Nikolájeva podle bestselleru Michala Vývega. To je dobře, že jste přišel. Na chvíli. Který z nich tě miloval nejvíc? Upřímně jí miluješ. Zároveň jí úplně stejně upřímně chceš přibližně po každý druhý její větě zabít. A ty jsi taky mámu miloval? Tak miloval, jo. Byla krásná. Je krásná. Takže jste jí vlastně milovali všichni tři? Bych to přežijel. Spal jste s ní tenkrát tady? Prvního polivku přece nezáleží na tom, jestli byl někde v zahradě nebo za švédskou bednou. Ty se s někým líbila v tělocvičně. A tak s Vujerovou, ty vole. V hlavních rolích Ondřej Sokol, Michal Suchánek a Richard Genzer. Končujte to! Jak jsme rozhádli vaše šedivý životy! Hlavně, že vy záříte jako komety. My budeme zářit věčně! Věčně! Vybíjená. V kinech od 12. března. Dvě 13-leté dívky, Bobo a Klára, vyrůstají ve Stockholmu 80. let a cítí se přehlížené vlastními rodiči. Jsou osamělé, naštvané a i když neumí hrát na žádný hudební nástroj, rozhodnou se založit punkovou kapelu. Kde jsou jävla mycket rökare inne? Man vill inte troll. Nej, men det är för fan inte jag heller. Jag är inte troll, jag är 13. Bara för att det var jag som bokade, behöver det vara jag som också tar tvätt.
Když se k ním přidá slušná a věřící Hedvig s výjimečným hudebním talentem, jejich kapela i hudba začnou náhle dávat smysl. Jag kom på en grej. Så vi tänkte att fråga om du ville... Om man kanske spelar med oss. Ligger hemma i min sängen helt vanlig dag. Konečně mohou s punkovými účesy zvítězit nad sexistickými kluky, koketními holkami a trapnými rodiči. My jsme nejlepší. V kinech od 12. března. Skupina vědců se snaží posunout poznání až na samou hranici božství a získat nepředstavitelnou možnost přivést zpět k životu mrtvé tělo. About one. In three, two, one. No effect. Maybe if we up the dosage next time if we up. První pokus oživil mrtvého psa. Při jeho opakování se ale věci zvrtnou a po zásahu elektřinou jedna z členek týmu zemře. If we're going to be asking big questions, we have to be ready for the answers. Whoa, that's too much neural activity. What the hell is going on here? We're going to duplicate the experiment. In three, two, one. Zoe, she's been electrocuted. Clear? V okamžitém šoku se ostatní rozhodnou pro vyzkoušení svého zázraku na lidském těle. No, no. Hey, sweetheart, it's me. Did I just die? You okay? I think something's wrong. You've just been through a traumatic experience. You need to let your body heal. What? It's not Zoe in there. I went somewhere. That was a dream. No, it was hell. Where is she? V hlavní roli Olivia Wilde. Zoe, we can help you. It's too late for that. You have no idea what you've done. But you will. Vzkříšení démona. V kinech od 12. března. Tento pořad vám přinesl filmový magazín Film Extra.